Minulý rok to nabídl neskutečně moc, co se nových titulů týče. Dostali jsme hry jako Hogwarts Legacy, Spider-Man 2, Baldur's Gate a podobně. Když tak jsem dělal i video o top 10 her roku 2023, které budete mít když tak v popisku tohoto videa. V tomhle videu si ale ukážeme nejočekávanější hry roku 2024. A jako první hru tak bych zmínil Prince of Persia neboli Prince z Persie. Po pokračování téhle legendární série volají fanoušci už několik let. A to hlavně díky tomu, že poslední díl vyšel v roce 2010 a po 14 letech nás Ubisoft konečně vyslyšel a dostaneme nového prince. Nebo teda ne tak úplně, protože nebudeme hrát ani za prince a ani to nebude klasická 3D akce jako předchozí díly. Místo toho se dočkáme 2D plošinovky, která více připomíná úplně původního prince. Každopádně, tohle pokračování si můžete zahrát na všech dostupných platformách, teda kromě Switche, a to už 18.1. Další velice očekávanou hrou tak je Star Wars Outlaws. Jakmile EA skončila exkluzivní smlouva, začaly dělat Star Wars i jiná studia. A mezi ně patří i Massive Entertainment z Ubisoftu, kteří právě pracují na hře Star Wars Outlaws, kde byste měli hrát za obyčejnou pašeračku, která se snaží přežít v předaleké galaxii. Hra je zasazena do období mezi filmy Imperium vrací úder a Návrat Jedi. Hra by se zároveň měla obejít bez světelných mečů nebo síly. Trošku bych to přirovnal k takovému Uncharted, akorát ve světě Star Wars. Bude se tím pádem jednat jenom o čistě singleplayerovou open world hru, která by měla být na konci letošního roku, a to na PlayStation 5, Xbox Series X a S a počítače. Co ale vyjde daleko dřív je moje další video, takže pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další videa nepřišli a i ten like obrovsky pomůže. Každopádně další hrou taky wow. A máme tu RPGčko legendárních vývojářů, kteří mají na svědomí hry jako Fallout New Vegas, Outer Worlds nebo Pillars of Eternity. A právě ve světě Pillars of Eternity bude Avowed zasazen. A pokud by náhodou někdo Pillars of Eternity neznal, tak se tím pádem bude jednat o takový Skyrim, akorát od Obsidianu. Osobně se na tuhletu hru strašně těším, hra by měla být již tento rok, bohužel ale neznáme přesný termín. Co ale 100% víme, je to, že hra bude v den vydání rovnou i v Game Passu a tím pádem se jedná i o exkluzivní hru pro Xbox ekosystém. Když už jsme u toho Xbox ekosystému, tak řeknu i další hru a to je Hellblade 2. Hellblade 2 je další exkluzivní hra pro Xbox ekosystém a zároveň opět v den vydání bude v Game Passu. Tady ta psychohororová akce může nabídnout grafiku, kterou uvidíte dneska jen u málo které hry. A to hlavně díky Unreal Engineu 5, který hru pohání. U Hellblade 2 bohužel taky nemáme přesné datum vydání, ale z jistotou můžu říct, že vyjde už letos. Další hrou na seznamu tak je Suicide Squad Kills the Justice League. Když jsem poprvé slyšel, že vývojáři Batman Arkham série budou dělat další hru, a tentokrát Suicide Squad, říkal jsem si, že to vážně bude něco. Když jsme ale viděli první gameplay ukázky, tak to opravdu vážně bylo něco. Ale něco, co nikdo úplně nechtěl. A nikdo ani neví, jestli ta hra vůbec bude dobrá nebo ne. Má se totiž jednat o co-op live service hru, která příběhem navazuje na Arkham Knight. A upřímně se bojím toho, jak hra dopadne. Jediná naděje je to, že to dělá Rocksteady, kteří mají na svědomí jedny z nejlepších superhrdinských her, ale bohužel to zatím nevypadá, že by se mělo jednat o nějaký masterpiece. Každopádně Suicide Squad Kills the Justice League vychází již 2.2. na Xbox Series X a S, PlayStation 5 a počítače. Další hra už by snad mohla dopadnout líp. A to je Rise of the Ronin. Tuhle exkluzivku na PlayStation 5 bych dokázal představit asi jenom takhle. Jedná se o spojení mezi Sekiro a Ghost of Tsushima. Takže další Souls-like hra, která ale tentokrát bude více podobná Ghost of Tsushima. Tuhle Sony exkluzivku si budete moct zahrát už 22.3. a to jenom na PlayStation 5. A další v pořadí tak je Skull and Bones. Tahle hra už je ve vývoji přes 10 let. Byla několikrát odložena, restartovaná a radši ani nechci vědět, kolik už hra spolikala peněz. Ale řekl bych, že víc než dost, a to na to, že to je v podstatě Assassin's Creed 4 Black Flag, akorát bez Assassina. Jak si někteří z vás určitě můžou pamatovat, tak Assassin's Creed 4 Black Flag byl ze 40% o námořních bitvách a přesování se na moři. Skull and Bones je těch 40%, akorát jako plnohodnotná hra. Pokud by si přece někdo chtěl Skull and Bones koupit a zahrát, tak budete konečně moc. Už 13.2. na počítače, PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Co si taky doufám, budeme moc už letos zahrát je další hra a to je Indiana Jones.
na kterém pracují Machine Games, kteří mají na svědomí sérii Wolfenstein. Indiana Jones byl oznámen už před 3 rokama tím, že se spekuluje o tom, že by hra mohla vyjít už letos a že by se měla objevit na Microsoft Directu, který se bude konat 18.1. Jestli tomu tak opravdu bude nebo ne, na to si budeme muset počkat. Každopádně, pokud hra vyjde ještě letos, bude opět exkluzivní pro Xbox ekosystém a bude v den vydání i v Game Passu. Doufejme, že tahle hra dopadne lépe než poslední film, který se Disney úplně moc nepovedl. A poslední hrou na našem seznamu tak je Call of Duty Black Ops Cold War. Po fanoušky ne úplně dobře přijatém singleplayeru Call of Duty Modern Warfare 3, kde vývoj této hry trval něco málo přes rok, bychom se konečně měli dočkat plnohodnotného dílu Call of Duty od studia Treyarch, kteří mají teď 4 roky na to udělat další díl této série. Za což jsem upřímně strašně rád, protože Call of Duty Cold War museli vydat o rok dřív. Tím pádem na to měli jenom 2 roky, než bylo původně v plánu. A díky tomu teď mají o rok navíc. Každopádně Call of Duty Black Ops Gulf War by se měly odehrávat v 90. letech ve válce v zálivu. A to je tak nějak všechno, co vlastně o hře víme. Každopádně si troufnu říct, že se bude jednat o nejlepší díl za posledních 5 let minimálně. Jelikož Treyarch je nejlepší studio, které vyvíjí Call of Duty, a když si vezmu v potaz, že teď mají ještě o rok navíc než normálně, nedovedu si ani představit, jak ta hra bude sakra vypadat. Ale věřím, že se bude jednat o jeden z nejlepších dílů za poslední roky. Pochopitelně tohoto nejsou všechny hry, které letos vychází, to bychom jich dostali celkem dost málo. Určitě stojí za zmínku hry jako Tomb Raider 1 až 3 Remaster, Star Wars Dark Forces Remaster, no a Last of Us Part 2 Remaster ani asi zmiňovat nemusím, protože mi to nepřijde jako OK remasterovat 4 roky starou hru. Ale fajn, remaster Last of Us 2 dostaneme taky. Každopádně by mě zajímalo, na které hry se těšíte nejvíce vy. A popřípadě jsem na nějakou hru zapomněl a měla bych to na tom seznamu bejt. Tohle to všechno a mnohem víc bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Děkuju moc všem za sledování, děkuju moc všem za odběry. Pokud se vám tohle video líbilo, byl bych obrovsky rád za odběr a za like. Strašně moc mi to pomůže. Děkuju moc všem za sledování, jste naprosto boží. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.